Tomio Okamura je jeden z nejvýraznějších politiků v Česku. Sice reálně nikdy toho moc neudělal, ale řekl toho opravdu hodně. A to se taky počítá. Buď ho musíte bezmezně a bez argumentů milovat, anebo nenávidět s argumenty. Tomio Okamura má kulatých 50 let. Narodil se v japonském Tokiu, ale své kořeny na Moravě nezapře. Pamatuji si ho ještě z reality show Den D, kde jsem ho měl s investorů nejradši. Strašně kecal a říkal často nereálné poznatky, aby si získal soutěžící na svou stranu. A tady měl asi zůstat. I když hodně z toho jeho chování si přenesl i do politiky. Měl zůstat u televizní zábavy, která nebude ovlivňovat chod této země a nálady lidí ve společnosti. Možná ho také znáte jako velkého banaře na Facebooku, který dává všem, kdo s ním nesouhlasí. Pokud ještě od něho ban nemáte, je zde šance mu napsat a získat ho taky. To moc na svobodu a přímou demokracii nevypadá, když se nedokáže vyrovnat s tím, že zkrátka jsou a budou lidé, co ho podporovat nebudou a řeknou nedej bože pravdu, anebo i fakta. Zásadní problém v jeho podání je ale šíření strachu, šíření dezinformací a hlavně vytváření problémů na tématech, které jsou pro Česko a jeho občany v určitém období důležitá a představují nebezpečí pro jistoty těch lidí. Ono se pořád něco děje. Dřív to byli migranti, pak to byl covid a teďka je to energetická krize, inflace, vláda nebo válka na Ukrajině. Stačí si jenom vybrat anebo použít všechno. No a ve chvíli, kdy ostatní politici jsou realisté a řídí zemi v rámci možností státu, tak každý krok má nějaký dopad. Na druhé straně se pak hodí říct to, co lidé chtějí slyšet. Stát za vás zaplatí tohle, dostanete tohle zdarma, tohle by nemělo být, koupíme levný plyn tady, zakážeme vstup těmhle, sem už posílat peníze nebudeme a podobně. Je to jak když chcete zbalit holku nebo kluka a začnete slibovat jen nereálné lži. Když se mnou budeš chodit, koupím ti novou Audinu a byt v centru Prahy, kde můžeš topit na 23 stupňů klidně celý den. A co kdybychom si příští týden zaletěli někam na dovolenou do pětihvězdičkového hotelu? Koupil jsem ti tenhle ten prsten z diamanty. A začal jsem k tomu ještě chodit do posilky. Jasně. A na to zvětšení prsou jdi, pětky se budou na Instagramu všem líbit. Jo, holka do toho asi půjde, ale když zjistí, že mám jenom rezavou oktávku a bydlím v nájmu na Praze 23 a na dovolenou pojedeme maximálně k mým rodičům na Vysočinu, tak ten vztah moc dlouho nevydrží. Ale zase to mohu zkusit znovu u jiné holky. A tak znovu a znovu. A stejně primitivně působí i Tomio Okamura a SPD, která říká, co chtějí lidé slyšet. Doba je zlá a vlastně nikdo nemá pro lidi dobré zprávy. A pokud by silou polských kouzelníků Tomio a jeho strana vyřešila všechny problémy, které mají veškeré země v Evropě, tak šátek dolů. Jinak jsou to jen prázdná slova bez konkrétních kroků, jak problémy řešit. Asi nemusím ani připomínat, že někteří politici SPD jsou vděčným obsahem do videí s politickým bizárem. O to více se mi pak nechce věřit, že by Tomio a tahle jeho strana měla řešení na všechno. Takhle dostáváme dosti složitou osobnost, která stejně dokáže na svou stranu strhávat davy. A díky tomu jsou jejich názory a polopravdy dost hlasitě slyšet. Vemte si třeba rok starou kauzu Tomia Okamury, která proletěla médii, kde řekl, kdyby mě měl adoptovat homosexuální pár, radši skočím z okna. Avšak v jiném rozhovoru v roce 2013 řekl, mý dva milující táty je pro dítě lepší, než být sám v 50-hlavé smečce. Tohle celé krásně ukazuje, jaký Tomio Okamura vlastně je. Říká a myslí si to, co mu přinese nějaký ten hlas, podporu nebo výhodu v okamžiku, kdy ostatní jsou realisté a ví, že to třeba nejde. Ne, že by u politiku bylo takové chování něco zvláštního, ale přeci jen pokud se někdo prezentuje jako vlastenec, má vlaječku na svojí profilovce, tak je takové chování trochu proti tomu. Nemyslíte? Pokud tedy není vlastenecké lhát lidem,
což u některých Čechů může být vlastně dneska i normální. Další věcí je grafická a videopodoba všeho, co SPD produkuje. Přinejmenším je to amatérské a kde jaký dětský youtuber nebo holčina na Instagramu udělají lepší fotky i videa, než celé SPD, které má na to desítky milionů. Napadá mě, že do těchto věcí se nedávají skoro žádné peníze a ty peníze jdou někam jinam. A pak tady jsou ty reakce na otázky novinářů. SPD prosazují, SPD navrhlo, SPD hlasovalo, ale nic nefunguje a není to jejich vina, ale vina ostatních. Nevím, jak tohle na vás působí, ale já v tom vidím jen kalkul, jak získat dostatek procent ve volbách a díky tomu fungovat další roky za peníze tohoto státu. Nehledě na ten strach a vytváření kauz, které jsou často jen mlha, která se rozplyne a pak se jen čeká, na co dalšího namotat ustrašené Čechy, aby v SPD viděli jedinou stranu, která všechno vyřeší za ně. A jaký je váš názor? Co si o Tomio Okamurovi a jeho politické straně myslíte vy? A kdo napíše svůj názor, dostane automaticky od Tomia ban. A ode mě like na komentář.